čest, jdeme do jacket. A jsou Demons. Demoni. Na prodej. A to bylo prodáno, myslím, ne? Ano. Tak postoupil jsi se svojím jako angličtinou, jo? Mhm. To už je hororové tady to. Tak to bych nechtěl zažít. Ne, teď mi to zase jako mám úplně čistou asociaci z manga. A víš co, jako mě vždycky na tom strašně bere, jak oni to prostě jsou schopni dát dokupy, prostě točíš jako kamerou naopak, ale prostě, že to zakomponujou do sebe tak, že to vypadá, že to je prostě v jednom tom, jo? Jo, jo, to je husté, no. Jako ty klipy mají hodně dobré. Ale že zase ďábel. Do jacket. No tak ne, démon. A... No, jo, ona tak, nebo tak jsem viděl, že říkala, že zaprodala svoji duši jako Hollywoodu, jako Illuminatis. Jo. Rozumíš, a líbí tak? Se ti ta postava, co vymyslela? Toho ďábla, jakože je taková ďábelská a tak, jakože je do tohohle. A jo, říkám, je to zase něco jiného, než říkám dealer, jo? Mm-hmm. Ano, teď se říkám, ale já to beru spíš jak americkou verzi manga. Hranou. A to je hnusárna úplně. Já říkám, když slyšíš ten dětský hlasek. Jo, ale chce se ti dívat na taký klip, nebo? Hej, říkám, s tím dětským hlaskem jako v pohodě, ne? To. Hej, tak vem si, kolik je českých pohádek. Jo. Jsou tam čerti všecko. Aha. Jo? A jen protože to je tak podané, jakože... Víš co, v podstatě čerti a toto bylo jakože to trestají ty špatné lidi. Oni jsou nástroj dobrá, jako spravedlivosti, tak. To je fakt. Nástroj spravedlivosti. Aha, jich tam je víc. To se mi líbí tady toto. To se ne, to taková. Není jak voda, ale to je jak prášek, rozumíš? Ale vypadá to jak zpomalené voda. Ale něco tam vylízá. No tak hej, nebude tolik vody, ne, čabrat? Společně. Takže lidi, koupejte se společně. Nemůžete jít do postele sami a ani do vany sami. Tak. To tam fakt má, jako. No tak na zadek asi jo. Nějaký přístroj na to, na lapaní duchu? Asi, ty vole. Paranormal, vole... Lovci duchu ještě bylo nějaká. No, nebo tak, no ale to není Ghostbusters, vole, tady toto. Ale jsou takový, že oni točí prostě toto, jakože... Výskyt, poltergeist, tak. Jo. Tak uvidíme, co se stane, jestli zabije, anebo ty vole, nevím. Jsem dojná kráva, ty vole. You are tired of me cuz I'm on your ass now. You are mad at me cuz I am all these. Ale kozičky nechápu. Co? Říkám, to jsou také vtipné klipy, ne? Vole, tam prostě hruzy a najednou tam prostě píše a chodí tam kozičky, rozumíš? To je takové to v zoologické zahradě. Mají prostě pro ty malé děcka. Ale říkám, tady sedí dvě. Před to a to je poltergeist. Jo. Ale člověk musí zaujmout, proto to tam je. Oni vymýšlí, fakt asi scenaristi, možná i ona. Že co by tě tak zaujalo a musí to přepnout na něco zajímavého. No tady víš co, tady je
ten kontext toho, vole, že ten text v podstatě je stvárňovaný tím videem. Jo. Že někdy prostě rapeři prostě stojí, oni mluví o něčem a jede ještě vlastně druhé story, jako to mluví. Jo, jo. Ale že to je nějaký, já nevím, proces, vole, prostě co máš v hlavě jako, mm-hmm. jako rapper nebo ten interpret. Ano. A to, co se děje, je kolem tebe. Zatímco tady je prostě charakter, který... Jo. No, říkám, no to je cartoon, vole, nebo prostě manga, chápeš? No, buď to máš rád, anebo ne ten charakter. No. Já mám. Kozičky. Lots of people's hopes and dreams are finally trash now. Lots of people say they met me in the past now. I done took the spotlight and made them black out. I done took the whole dick and blew my back out. I just swallowed all his kids and spit the class out. Proč zhasla tu baterku, nebo to jí zhasla? Ne, to je night vision. Jo. Tady toto, vždycky máš černo-zelené noční vidění. Jo. Bitch, do not pass out. Yeah. A vyžrala celou ledničku. To se jenom diví, ty vole, co se děje. A... Ale všiml si, ona byla z vlastní ledničky a ona byla prázdná, ta lednička. To bude bez tak ten skřítek, co krade ty ponožky, vole. Doby? Tu druhou ponožku, vole, vždycky, víš co, to nemůžeš to. Aha. Pavouci. Co má za auto? To je nějaká americká. A tady máš i ten fond na to? To konce je jo, takový. Jo, to je jak z těch hororových filmů. Jo, jo. OK, zajímavý klip, mělo to koncept. Líbilo se ti to? Ale nic se jí nestalo, takže asi jsou neškodní ty čerti. Jak jsi říkal, no, jak v pohádkách. No ne, tak jako okupujou svoje toto, uh-huh. To je ten místo výskytu a jediné, co chcou, tak aby prostě to jejich. Zůstalo jejich. Nevím, jestli tohle z toho můžu nebo ne, spíš ne. Jako ten z ty hororové songy, Diablové a tak. To není moje kafe. Tvoje jo? Jasné. Okej, okay. Tím čest. Peace.